Dámy a pánové, historický okamžik, přepište dějiny, GTA Crew je zpátky, Pax, Vedry, Ment, všichni pohromadě, čau hoši. Jdeme na to. Wow, dobrý den. Krásný podvečer. A jak jinak, čím jiným začít, než samozřejmě, jak se to jmenuje? RPG proti lítajícím autům. Polovinu těch map, který jsem měl jako oblíbený, mě smazali, jo? Takže jsme tady zpátky s tím, co zbylo. Kontrolní otázka, hoši. Víte, před jakou dlouhou dobou jsme točili první GTA Crew? Já jsem na to schválně koukal. Ale hele, teď bude dole, teď bude dole. Je to v mém kanále, kdy jsme natočili poslední... Kámo! Ne, první GTA Crew. Byla třeba 2018-19, myslím. Je to 7 let zpátky, ano. A od té doby yes! se to. Sejme ho. Co stalo? Paxi, my jsme to nedokázali. My jsme to hráli. Paxi! Bylo nepříjemné. Náš plán je nabejt ty na to, že dokážou vyhrát, pak je porazíme, jo? Je to na 3 vítězný, takže 2 vítězný jim necháme, to je jasný, dramatický video, tak je to ve scénáři, čtu to tady. Jo, jasně, a jasně. Pak AI Ment spadne, pak AI Vedry nebude vědět, co má dělat a... Pohodě. Tak to vůbec. To mám radost. Je tady budoucnost. Ej, jako to všechno vyřešilo naše problémy. Krása. Slíbím, že si z toho děláme srandu, ale za chvilku to prostě tak fakt bude. Bohužel, užijte si, dokud tady máte živý youtubery, jo. Tohle už se dlouho nebude dělat. Prostě Štěpo, hele, dokud jsme živí a dokud nejsme AIko. Ano. Ale už jenom, přijeli po nich, co to ne. Jo, dávej si pozor. Já budu krýt teda druhou stranu, jo? Dobře, bacha, já se trošku bojím, že pojedou. Bacha, yes, počkej, jedině nahoře. Dobrá zpráva je, že jsem ho zabil. Mente, na tenhle moment jsem čekal celý život. Pojď, ukaž své koule. Ty bude skoro. Dělej. Jsme jako největší hadiný auto. Že co? To se nesmí, to je samozřejmě starý dobrý pravidlo. No dobře, tak já neberu jiný auto teda. Že to se musí. Neberu, nevzal jsem. Nebere. Jak se kámo takhle ovlivnit? Štěpo, dobrý, ale nesejmu tě, pohoda, střílej. Štěpo, no tak, teď to přijde, pojď! Yes! No. Easy. Oslavné. Já jsem sadil $1000, kámo, to nemůžeme prohrát. Jediný, kdo má 2 kily, jediný 2 kily, tak je Štěpa. AI Vedry, diagnostika, ubrat skillu, -5%, AI Ment, diagnostika, -skill, 50%, konec diagnostiky, díky. -90%. Backstrix AI je se mnou v týmu, diagnostika plus 1000% skill. Nepotřebuješ 1000%, vole. Vezmu barvu proti Vedrymu, to bude fungovat, když vezmu růžovou. Vezmi taky růžovou. To je jeho růžová, ano. Oblíbená barva, on jí určitě nebude chtít se střelit. Jdeme na to, já se ještě ani nevyjel a už tady letí rakety, to nemyslíte vážně. To jsou hrozní hadi, kámo. Tak počkej, zkusím zmást. Wow. Tak. Máš ho. Já tady letím kolem. Polové všichni na mě, jo? To si děláš se mnou, já zdravu. Kámo, jedem, pojď Štěpo, rozstříle je tam. Jo, oni trefil. Easy. Yes, co ty jsem přežil? Jeden kill, pohoda. Ne, Štěpo, ty jsi tady zasek. Já odjistím, ne. Yes. To klouzlo. Easy. To by se mělo počítat na čas, prostě oni si ty dvě výhry vůbec, nebo vůbec si nezasloužil tu výhru předtím. Jak si nezasloužili? Co povídáš? Štěpo, proto nic neudělal. Takže mají dvě výhry, když oni nevyhráli ani jednou. Já si bylo, že teď jsme třeba vyhráli. A já, dobře, jedno. Backstrix, k diagnostika přidat 38 IQ. Jo, Ráďa má tuberu, jestli jsi si nevšimli. To zdělal zdravě. Takže Štěpo, naše poslední šance na... Zkusit se teďka, laskavě. Já jsem střed celou dobu, kámo, já jenom prostě... Já teď celou dobu tě dám. Poslušat, kámo. Není souzený. Hele, bacha, hlídáš? Hele, jedou oba, pozor. Tak. Yes! Kdo jsem prostě? Ne, sejmu si koho. Pojď Štěpo, já jsem viděl, jak jsem ho čuknul. Mám šla krev. Ty jsi zase potřeba 2 metry daleko, Rádě. Bacha, obě strany. Čekej, musíme to vypočítat. Bacha, jede další. Hej, Honza bude první, Ty krásu. Sejmu se vám. Maxi, já jsem svoji úlohu splnil. Já jsem někoho zabil a umřel jsem. Já už víc nedokážu. Můžeš si to tvoje? Štěpo, soustřed se. Je to 1v1. Ty versus Vedry, to musíš vždycky vyhrát. Nestresuj. Já tě nebudu stresovat, ale jestli to nedáš, tak kámo. Já líchnu tvoji adresu. Doslova teď bude před svou obrazovku tvoje adresa. Pojď. Tak vole, ale! Jo! Tak počkej, jo!
Jsme prohráli? Jak jsi se prohráli? A mají dvě vyhraný kola, myslím, že jim to přepočítalo. Ne? Ahoj, si jaký jsem. Jsi skvělej, úžasný. Strašně svalnatý, ty inteligentní člověk, ty tvoje oči, já pokaždý se na nich podívám, já mám pocit, že plavu v oceánu božství normálně. Hraje se na tři výhry, kámo, teď se rozhodneš, Štěpo. Nechci nic kecat, rád bych řekl, že to potahám, ale to se pravděpodobně nestane. Vole, a můžete se snad po mně střílet, já vyjedu a tři rakety, co děláte ze mě prdel? Jedou hodně pre-fire, no, počkat, mám, pojď, tak to nevím. Prdele. Krásně, ten dostal. Přišel jsi? Jo, přišel jsem, kámo, přišel jsem. No tak já tě potřebuju, teďka neodcházej. Já neodcházím, já jedu, kámo. Tak pojď, hele, jdou po tobě, dobře. Ale raket tady jak hovado. To prostě děláš srandu ze mě. Kámo! To je ono. Ne, spadl. To se mě nelíbí, jedu. Yes, jebo. Já dostal příští. Já jsem to viděl, prostě děláš srandu. Počkej, Max letí teďko úplně. Teď jsem mu dal ránu. Jak to, že zase, já jsem tě slízal hlavu a nic. Tak ale vole, já jdu moc rychle. Mám právo na nový auto nebo ne? Nemáš. Tak za co jsi právo na nový auto? Tak zaspívej a budeš mít nový auto. Můžeš zpívat. Za kill, kámo. Nebudu ti, víš co, já nepotřebuji nový auto. Já jsem silnej. No, nice. Mente, jako dal jsem kill a zavěl jsem sebe, takže musíš to... Kamo, to je blbý tohle, tohle je hodně blbý, já jsem se točený. To je dobrý. Ne, ne. Yes! Let's go! Absolutní Sigma Samci, tyjo. Štěpo, já ti pošlu těch od $1000, co jsme prohráli, jo. Omlouvám se. No a protože auta jsou moc velký a snadno se do nich trefuje, takže já bych něco trefil, ale máme tady motorky versus samozřejmě RPGčka, takže počkej, kde je tady se mnou? Štěpo, bereš růžovou? Ano. Tak počkej, já beru, já si jako červenou. Jako zvědčovou, reálně, když nemáš žádnou plochu. Vždyť právě. Víte, dobrý, my můžeme přijet do těch motorek, to je top. Ale oši, co tady ty rakety? Jo, už vím, tak jedem, Štěpo. Počkej, kudy jede? Co děláš? Já jsem, ježišmarja. Co to bylo za trapný skok? My házíme ten tečka. Tento to bylo trošku toxický pod sebe, jo. Prostě mě to uklouzlo trošku. Pohoda. Ty vole, to co si děláš? Co to bylo za ránu? Hezky. Tak to si děláš srandu, ne? Tak kámo. Že to nevyšlo úplně podle plánu, já si to přiznám. Žádná šance. Dobře, kdybych měl klobouk, tak si ho sundám. To jako uznávám, že bylo opravdu pěkný. A to jsou ty léta zkušenosti. Víš co, to je jako kdyby tě bylo 15 a ty jsi učil prostě na hřiště hrát fotbal s 5letýma, kámo. To zase jako se uklidně, jo, prosím tě. Považuješ se jakoby na skillový úrovni 5letýho dítěte. A 3letýho onýho bez rukou, kdybych měl být úplně pokvary, ale... Já tady nemám co kecat, jako musíme si nalít čistýho vína prostě. Štěpo, musíme se soustředit, no, jo. Hele, teďka máme tu lehčí stranu, jo, tady nemáme důvod prohrávat. Hele, odkud pojedou, hádám, že asi tamhle odkud. Hele, už jedou, jo? Štěpo, už jedou, takže... Vyhlídej, na jaký nájezd půjde. Jo, on je jak kniha, kámo, přečítatelná. Oh, dobře, yes! Kámo! Tak to nebylo nádherný! Kráso! Ty vole, kráso! To není dobrý. Ty vole, Štěpo, to jak knihu jsme přečetli. Nádherný, kámo. No, tak to on si se mi vůbec nelíbí. To mohlo jít i líp, teda, no. Ale někdo vyhraje ve sportce, někomu se narodí trojčata, někdo prostě, já nevím, v akcích vydělá miliony, já jsem se teď trefil jednou RPGčkem, kámo, moje štěstí je kompletně vyčerpáno. Další kolo, další příležitost, Štěpo, ukázat, že to nebylo jenom štěstí, ale byl to čistý skill, což si nebudu kecat, je velice nepravděpodobné, ale já nám budu věřit, jo. Byl to skill. Okay, bacha rakety, bacha. Drž shift. Kurňa. Tady hodím, tak. Kamo, já jsem zase omylem zmáčkl F-ko a vypadl jsem z té motorky. Proč vole, ale mačkáš F-ko? Nevedle G-čka. Kamo, ty si hrál profesionálně louko. Kamo, předvídatelný. Prostě čitelný jak časopis Kačer Donald. Štěpo, zatím je to velice vyrovnaný. Ta taktika, kterou jsem provedl minule a kterou bohužel aplikovali i na nás, celkem funguje. Takže já bych to zkusil znovu. Já bych vůbec nepanikař. To nezdává cenu tým hovažovat. Já tady jenom pre-fajuju, tak... Nic přijdou. Udělali tu první zásadní chybu. A to, že... Jedou postupně, jo? Takže počkej, hele, Ráďo už jede. Jakže se ty bomby odpalujou? Ale to čtyři. Tak já jsem taky zmačnul F-ko, no. F-ko, hej, Ráďo, tam je! Pojď se do něj! Gečko. Gečko, děkuju, jsem rád, já tady nemám ani motorku, vy jste ji odpalujeme! Zatím si je poráděme, já tady se zbavím toho dalšího problému. Yes, Ráďo je mrtvej, Ráďo je mrtvej, kde dobrá práce, Auzi, zastřetujete, kdyby jsi kámo skopal vozíčkáře, dobrá práce. Já nevidím, kde je. Hej, bacha, on přišel na novou taktiku, on se to totiž dá hodit ze spodu, takže hodně si dávej pozor. To by určitě on
to neudělám. Mám teď použít jakýkoliv špinavý taktiky, ty vole. Ne, žádný špinavý taktiky neházej. Mende. Kdo to tak? Kej, to byla hodně špinavá taktika, ty vole. Nice. Díky, Mente, díky. Já dám, že se hrál levačkou a nohou třeba, jakoby, aby jsi tam na šanci. Poslouchej, Štěpo, máme šanci porazit člověka, co máme aktivně teď... GTAčku už třeba 10 let, má z toho 5000 videí a prostě my ho můžeme znemožnit, jo. Jo. Rozumíš si? DFN King a prostě Backstrix, jo, to taky není úplně jako youtuber z naší pověstí, má šanci prostě útočit a vylepšit si svoji pověst. Musíme se soustředit. A se třeba jednou vyhrát, oni musí vyhrát dvakrát, kámo, to je ta pravděpodobnost na naší straně. Teďka, neskákej, zkus to házet ze spodu. On totiž dělal úplně stejný, on to už udělal, takže to je v pohodě. Zkus to natrénovat, hlavně to nehází na sebe a nemačkej F-ko. Dobře. Ne, ne! No, dobrý, jeden dole. Yes, dobře. Nedávaj jim to zadat vo vedre. Nedám. Tohle. Je to tvoje, já ti věřím. Prosím, tohle nikdo neviděl, rozhodně to netočíme. Kámo? Ty mi se to povedlo? Yes. Rozhodně jsem teď extrémně přispěl k výhře, Štěpáne, děkuji ti moc. Tento moment se přepíše do dějin. Výhra, která rozhodně nebyla náhoda. Yes, hezkým zamávej, kámo. Já jsem spokojený. Pánové, je na čase to rozstřelit, protože jedna výhra má tým Bugs a Buch jménem House a další tým je Vedry Ment. A je to jedna výhry. Takže se tady děje. Teď bereme lepší auta a jedeme. Štěpo, pojď, musíme vyhrát. Štěpo, ty jsi překvapil, kámo, ty kámo, co se s tebou děje? Psychopat úplně. Pojď, ne. Já jsem ho minul, já se omlouvám, minul jsem ho, ale neumřel jsem, to je na mě. Sorry. Pojď se schovat. Sorry, my se nemůžeme schovat. Pojď, ne, yes! Nádhera! Úžasný. Tohle je hrozná mapa. Jsou jenom dvě výhry, Štěpo. Jsme jedno vítězství od kompletní dominace a znemožnění největšího GTA youtubera v České republice. To snad ne. Největšího tryharda. Teď je ta naše příležitost, Štěpo. Pojď tě prosím znemožnit. Jo. Dávej jenom pozor tady. Fakt nepříjemná mapa. Dobře. Tady musíme hodně predikovat. Já budu lehce prefirovat. Ten nájezd. Hele, používali jste i ten Homecoming Launcher, nebo ne? Ne. Kapněte božskou. Vole. Mám ho. Kamu, vážně? Tak počkej, tohle je blbý, tohle je hodně blbý. Dobrý, mám ho. Ale dopadlo podle představ. Mám ho, pohoda. Ale vůbec se mi nelíbí, že my jsme teď ty, co jsou nahoře. Ano. To není dobrý. No. Vyhraje ten, kdo začíná. Tohle jsou ty výmluvy, jo. Šepo, moc dobře víme, že když teď vyhrajeme, tak prostě jsme vítězové kompletní, vstupíte do historie. Prostě... Oni tě klepou, kámo. Ano. Hoši, poslední kolo tohoto legendárního návratu GTA Crew. Teď se rozhodne, jestli vyhrajeme, anebo jestli máme další šanci. To se mi celkem líbí, vlastně se nerozhodne skoro nic. Ale jedeme, Štěpo. Počkej, teďka ve stejný čas musíme, jo? Ve stejný čas. Já vyjíždím teď. Tak pojď, to je kompletně znemožný. Totálně představ si jejich zadek a představ si náklady, jak tam píš. Tak pojď! Kámo! To není možný! Dobrý. Jedeme. To je dobrý. Tohle je dobrý. Tak hele, postupně se otáčíme. Auto vydrží run, jako Kuba dostal dvakrát blízko minimál. Nedostal, rozhodně tak není. Já jsem dal přímo do nádrže, kámo. Přímo do nádrže jsem mu dal. Pojď. Yes! Kámo, to přežil? Kámo, ty jsi ho lízl úplně těsně. Hezky, ani nedot. Jak nedotk? Ne, bylo to fakt těsně, Kubo. Já mám natočený, kamaráde, tohle mě neskoušej. Ty vidíš jenom to, co chceš vidět, totiž. Pojď. Dobrý. A teďka spadnou a teď to pál, kámo. Než se rozjedou. Jdem. To bylo hodně těsný teda. Jdeme, kámo, pojď. Yes, a ještě jsem ho přejel! Já jsem si dal blízkou moc. Tohle auta jsou strašně OP, strašně! Co je nesmysl? Cítím výmluvy! Ach jo, no nedá se jich dělat prostě. V akci, nádherný video, hoši, jako návrat GTA Crew. Já jsem spokojený, lajkujte, pokud chcete další díly. A mrkněte na videa kluku, ale ty nejsou tak důležitý, jsem nevyhrál, takže... čau. Čau.